Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude trošku z jiného soudku. Bude to Vercaik z Číny. Nejenom AliExpress, ale taky Banggood a další. Na začátek můžete si objednat tričko nebo parádní plecháček. A teď už se dostaneme k tomu Vercaiku. Jako první, vždycky vám ukážu ten produkt, co jsem koupil, a potom vám dám screenshot nebo nějakou fotku i s cenou za český a za dolary. A dole v popisku videa potom najdete odkaz přímo na ten daný produkt, abyste si ho mohli objednat. Tak na začátek spoustu lidí mě píše, kde jsem koupil ventilátor na Deambox. Tady vám to takhle přiblížím. Je to tady tenhle malý ventilátor. Určitě vám dám teda fotku a cenu. K tomu jsem používal původně stmívač na LED světla, ale měl jsem dva a oba dva se pokazili. Takže jsem to vyřešil jinak. Brácha mě dal ovládání vlastně na LED světla. Na to vám dám taky odkaz. Tohle funguje už dobrýho půl roku a zatím s tím nebyl žádný problém. A potom je tam trafo. To bylo určitě pro ty, co řeší Deambox, uzení a tak dále. A zbytek těch věcí je víceméně dodílný. Něco je k soustruhu, řekl bych, že většina. Ale dají se použít i samostatně. Další věc byl tenhle infrateploměr. Velice parádní záležitost. Je to minus 50 až 1500 stupňů. Mám to hlavně na tavení, ale i na kování, abych zjistil teplotu toho materiálu. Zatím funguje. Už myslím, že to bude tak 3/4 roku, co ho mám. Teďka jsem měnil teda baterku. Ale když to máte bez podsvitu a neklikáte každou minutu, jak je to teplý, tak to vydrží i další dobu. Jenom pozor, tady už se mně stalo, že je to opálený od PC, ale na funkci to nemá vliv. S tím jsem strašně moc spokojený, protože tam cenovka byla někde kolem 800 nebo do 1000. Měl jsem možnost porovnat to i s profesionálním teploměrem infra, který stojí skoro 20 000 a pohybovalo se to tam plus minus 10 stupňů, což na 1250 stupních 10 stupňů o moc roli nehraje. Takže ten určitě doporučuji. Pokud se někdo zabývá tavením nebo i kováři, je to super, super věc do dílny. Další, co tu mám, tak je to, jsou to hodinky. Bylo na výběr buď tyhle digitální, a nebo v podstatě analogový. Jsou i včetně magnetů. Magnet drží skvěle, o tom žádná. Akorát tady ten štítek on-off, tak prostě to tam moc nedrží, asi čínský lepidlo. Jinak stojánek drží perfektně, když se to dotáhne, jo, nikde se to nehejbe. Bral jsem hodinky, které mají na 2/10 místa. Zkusím postavit, tak. Na 2/10 místa, má to v podstatě jenom 3 knoflíky. Tady se to vynuluje, zapnutí, vypnutí a přepnutí vlastně mír milimetry. Jinak funkce parádní. Testoval jsem to i s českýma hodinkama, co se týče třeba dřetena na soustruhu, a oboje dvoje úplně stejný. Takže skalibrovaný to asi bude. Za mě super. Ty hodinky byly trošku dražší, ale je pravda, že oproti analogu ten digitál vyšel
o 3-4 dolary víc, takže to byla jasná volba, než to odečítat na ciferníku. Jako další, a to už je víceméně k soustruhu, tak je tato otočná hlava. Bylo na výběr z více variant. Tato se mi zdála jako nejschudnější, ale už jsem zjistil, že bych vzal asi jinou. Mají samotný Morze Kužel 2 a na to výměný hlavy, což by byla asi nejlepší varianta. Mají tam set 4 těch hlav s jiným vlastně tímhle úhlem, že mají úplně tenoučkej, pak mají tady tenhle a pak mají velký kužely. Potřeboval jsem opřít trubku a v podstatě ta má průměr větší než ten kužel, takže už jsem ji neopřel a na pevný hrot, to je nesmysl. Vím, že jste mě na to upozorňovali v nějakém videu, ale bohužel ten otočný hrot jsem zatím neměl, ale teď využívám naplno. Takže za mě super a nebyl ani tak drahý. Tohle se dá použít jak k soustruhu, tak třeba ke slopové vrtačce nebo stojanové vrtačce. Je to zase, tady už byl samotný Morze Kužel 2 a samotný sklíčidlo, je to rychlo upínací sklíčidlo. V podstatě označení B16, je to 1 až 16 mm. Doufám, že to tam bude vidět. Jo, takže od jedničky do 16 vrtáků byste tam měli upnout. Je to sice větší, než jsem čekal, ale zase chtěl jsem to rozmezí toho vrtáku, protože fakt vrtám od dvojky, ale ta 16 je asi maximum, co v soustruhu jsem vrtal. Jinak všecko ubírám potom nožem. Chyběly mě měrky, byl jsem zvyklý na českou výrobu, český měrky. Zase jsem měl možnost vyzkoušet nebo změřit, jestli to nevystříhali někde nůžkama z plechu, pas blind. Ale opravdu to sedí. Jsou to takovýhle měrky na závity. Je jich tam fakt požehnaně. Doufám, že to dobře vidíte. Já to zkusím trošku rozevřít. Jo, fakt pěkný zpracování a oproti ceně českých měrek jsme úplně zase někde jinde. Takže za mě měrky topovka. Dlouho jsem zháněl odjehlovák, protože jak si můžete všimnout na spoustu mých videí, tak je většina věcí z trubek. A nebo do trubek stáčejí plechy a tak dále a potřeboval jsem odjehlovák. Takže jsem našel takovýhle držák, už je vidět, že je používaný. Do toho jsou takovýhle nože. Snad to zaostří. Mám tady připravenou i trubku, abyste viděli, jak to jde odjehlit. Tenhle už je sice takový tupější, protože jsem mu dával zabrat. Zkoušel jsem odjehlit už i velký kusy. Něco jako toto. Ale to prostě na to není dělaný. Spíš je to nějaký menší odjehlení, aby tam fakt nebyla ta špóna. Takže když se na to mrknete, tak a je to úplně parádně odjehlený, není to vůbec ostrý. A přesně tady kvůli tomuhle jsem to kupoval, abych to nemusel dělat soustružnickým nožem nebo vrtákem a ta ostrá hrana tam nebyla. Ojede se to a super. V ceně byly i náhradní ty nože. Bylo jich tam vlastně 10 nožů a ta ručka zase oproti Česku úplně za pár peněz a ty nože by měly být německý. Další vychytávečkou, co mám k soustruhu, ale ještě ji nemám přidělanou. Zatím nebylo čas a možnost ji vyzkoušet.
tak je vlastně tady tenhle husí krk na, na chlazení. Jo, funguje to systémem, že tady je hadička s filtrem, tu dáte do chladicí kapaliny, tady jsou dírky na, na šroubě, aby se to dalo přidělat, sem se píchne vzduch a vlastně to pod tlakem nasaje tu kapalinu a chladíte tady nějaký štylovací šroub. Už jsem to viděl v praxi u kamaráda, takže proto jsem to objednal a měli i s motorkem, což byl původní plán koupit to i s motorkem, jenže mě to od toho odradilo pár lidí, kteří se tomu věnují víc a hlavně to otestovali, takže tam nebyl zaručený ani výkon motorku, průtok, takže v podstatě jednomu to stříkalo jako zběsilí, jako požární hadice, jo, a nešlo to štelovat a druhýmu to neteklo vůbec, jo, že tam prostě ten výkon byl naměřený. Měli tam fotky z nějakých přístrojů měřících. Takže proto jsem to vzal takhle samotný a budu to pouštět přes vzduch. Poslední, co vám ukážu, tak byla lampička. Může to být jak k soustruhu, tak v podstatě třeba k vrtačce. Tady jsou diody. Magnet, což byla podmínka. A ještě vám to zapnu. V podstatě si tady můžeme vzít tu trubku a dělá to úplně parádní světlo. Něco vezmu, třeba zrovna hrnek. Jo, nasvěcuje to fakt opravdu parádně a na ty stroje je to dostačující, bych řekl, světýlko. To bude k dnešnímu videu všechno. Určitě dělejte, co vás baví, protože jinak to nemá smysl. Dejte like, odběr a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj!